Dobrý den, dnes vám přinášíme další video ze série o vážení našich zvířat. Drako. Jde o již slibované video s vážením dospělého hrabáče. My dnes vážíme jak draka, tak vídu, tak farísu, pro kterou to bude premiéra. Jelikož vážení hrabáče je na delší dobu a my vám ho chceme zprostředkovat celé, rozdělíme vážení hrabáčů do tří sekvencí. Hrabáči se váží na žirafí váze, proto se musí přesunout ze své ubikace až do prostoru určeného pro žirafy. Jako lákadlo pro ně používáme moučné červy, tedy larvy potemníka moučného, což je pro hrabáče velká laskomina. Je důležité pečlivě si nachystat cestu, aby se hrabáči nemohli dostat někam, kam nemají, a aby cestou potkali co nejmí rušivých podnětů. Když si například řeknete, že o kýbl s jádrem pro žirafy se hrabáč přece nebude zajímat, tak přesně k němu zamíří. Jenom přibřu. Drako. Tak jo. Tady má červíky, pojď. Tak je šikovnej, vy. Ten je šikovnej. Drako. A tudy. A, drako, tady má červíky, pojď. Tak já už ti nějaký taky do té tlamy strčím, vy. Hele. Tak pojď. Drako. Když si hrabáč stoupne na plošinu váhy, kolega u displeje odečte jeho váhu. Drako momentálně váží 53 kg. Jestli si v tuhle chvíli říkáte, že máme vyhráno, tak jste zapomněli na to, že se drako ještě musí vrátit do své ubikace. Zastavilo se to na něčem? 53. Dobrá. Tak, drako. A teď jdeme zpátky. Pojď. No jo. Drako. Zpáteční cesta možná bývá ještě náročnější než cesta k váze. Tak ne. Dobře. Drako.
Tak a tudy, pojď. Dobrý. Drako. Tady vidíte, jak snadno se může stát, že si to drako na poslední chvíli zamíří zase pryč. Jdeme, drako. Draka máme zváženého a čekají nás další dva hrabáči.